koukej. Tak jo. Pro svoje vys... Kdo to udělal? Co by udělal Ježíš? Ne, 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 tati! To si děláš legraci. Jo, to dělám. Proč nedostaneš? Ahoj, mami! Tlo a... disko kouli. Světlo se odráží v kouli. Aha. Jo. Ty krámy, zmlkni, hostiha! Řekl bych, že seš na auta. Pane bože. Pravda je, že se tím nechlubím. To bylo blbý. To byla přece blbost. Víc než to vypadá, to jsou jenom keci. Šlapte babičce po koberci, nesnáší stopy na koberci, zvlášť ne od policajtů! Seme? Ahoj. To bylo tedy vážně kuriózní. Jo, cítím se tak. Jsi v pořádku? Ne, nejsem v pořádku, trochu mi hrabe. Zrovna mě pronásleduje mý vlastní auto, už musím. Ještě se uvidím. On mě zabije! Mluvíš skrz rádio? Děkuju vám, byli jste fakt úžasní, fakt úžasní! No a je to. Vidíš? Fantastický. Teď si ho naštvala. To auto je citlivý. Hustý. Promiňte, jste zoubková víla. Dej ti sem jejich jídlo, aby si otestovali tvou vinu. Když nejíš, cítíš vinu. Jasně, celý talíř. Ne. Mojo, nech robota! Mokro. Ne, počkej, nech ho. To je Mojo. Mojo. Seme, je tu zase. Já se zblázním. Co to? To ne, ne, to jsou mámy kytky. Tak pos... Na to lechtá. Zkus si to. Jo, vypadá to prima. Jako posvít mi. Dělej. Máme tu velký problém. Proč tu svítíte? Koukejte to zhasnout. Zhasni to. Zhasni, neslyš... Ona Noval? Judy? Jestli jsem ona... Ne, mami, přestaň, ne. Prosím, ne, tak jak to můžeš vůbec... Tohle se řeší mezi otcem a synem. Ano, mezi otcem a synem. Nemusíš používat to slovo, když se přitom cítíš trapně. Můžeš říkat... Semová šťastná chvilka, nebo, šťastná chvilka? Nebo Semová speciální nech chvilka. Toho, mami, já... Nech toho, jo? Mami, prosím tě. Promiňte, byl to divný večer, moc jsem toho vypila. Kde mám? Kontroluji se, mami, jo? Děkuji vám. Omlouvám se, že jste musela vyslechnout náš malý rodinný rozhovor. Už radši, mami, nevíš, kde mám batůže? No tak, pojď už. Koupil jsem auto. A proměnilo se v robot. Vy máte ale ve skutečnosti mnohem větší hlavu než v televizi.